Je možné úplně všechno. Máme novou sousedku. Vykladačku snu. Nevíte, kde je tady dům s čistírnou? Běhněte se tomu domů. Tak rozehnaty a na počnový a zbytečně lečet. Až vám vyčistíme peřinu, se zlými sny bude konec. Každýho dobrýho člověka vytváří. Říku, neboj, nejde o život. No, nejde o život. Jak komu? Jak je ti? Teplo? Teď tak zkus otušlý peří. Potřeba bych si u vás objednat otužilý kachny jedenkrát. Sen se přece nedá zabít. Pana to má, tato dámy, to víme, víme, co na to zvládne. Hilda? Tak, ježi baba mezená. Pusta je správná, když důvod svůj má, tak následky své. Vy jste ta z té agentury, co poslali k dětem? Krásná, že jo? Mně připadá taková umělá. Tak s ní půjdeš stát. Teď už víš, kdo má tě rád. Mně se zdálo. Já vím. O mně. A já zase jen to šampaňské. A muži. Pocují, teď měl by stát. Prý se jim ztratila, holčička. Vyšla na krmitání kachny. Ty jsi můj hrdina, ty jsi můj hrdina. Prosím tě, to by udělal každý. Ta jak se jmenuje ta kachna? Anička. Jako vy. A ženy ti jména nedávají. Taky, ale ve společnosti jsou ta jména dost nepoužitelná. Nikdy jsem se tak krásně neprospal.